Vy hodně podporujete Donalda Trumpa? Bála jste se? Omlouvám se, ale bála jste se, že to může skončit špatně? Ne, protože vím, že Bůh je na jeho straně. Já se možná rozpláču, ale nemyslím si, že druhý příchod Krista nebo něco takového, ale když se podíváte na Noéma a Mojžíše, Bůh vzal obyčejného člověka a udělal z nich něco mimořádného. A tahle země, tahle svět, tenhle svět něco takového potřebuje.